Studentka Mezinárodní konzervatoře Marie Rezlerová a studentka Pražské konzervatoře Daria Pavlovičová. Ahoj holky. Ahoj. Jaký to je studovat konzervatoř? Zajímavý. Rozhodně je to něco jiného, než co očekáváš, když teda přijdeš na tu konzervatoř, tak vlastně to nějakou chvilku trvá, než se vzpamatuješ toho velkého skoku ze základky nebo třeba z víceletého gymnázia. Prostě je to úplně jiný prostředí, je to úplně jiný nátlak na psychiku i na tvoje fyzično. Takový je studovat konzervatoř. A zároveň bych tomu dodala, ale že to je zábavný. Náročný, ale skvělý. A myslím si, že jsou tam úplně jiný kolektivy než třeba na základkách, protože ty lidi mají spolu společné hodiny, na kterých vlastně dělají všechno společně, ať už spolu tancujou nebo spolu hrajou různé etídy. A ten kolektiv je úplně jiný. Ty lidi se mají jinak rádi, jsou si bližší a myslím si, že studium konzervatoře je skvělý, ale náročný. Takže vy studujete herectví v obě. To jsem se právě chtěl zeptat, v čem je to jiný, jestli je to opravdu v tom, že trávějí ty studenti a studentky toho času vlastně úplně jiný čas než na normální škole, anebo je to opravdu tím, že víte, co chcete dělat, jestli je to tím, že víte, že chcete být herečkou ve vašem případě, nebo tím kolektivem? No, podle mě, když chce člověk na konzervatoř, tak si musí opravdu rozmyslet, jestli to je fakt to, co chce dělat. Protože pak to studium je zaměřený pouze a jenom vlastně na to, aby tě to naučilo k tomu herectví, vlastně vedlo tě to k tomu herectví. A pak vlastně tam přicházíš o předměty, jako je matematika, fyzika, zeměpis, biologie a takový předměty tam nejsou. Takže jestli se pak rozhodneš na konci studia konzervatoře, že chceš jít dělat něco jiného, tak vlastně ti pak chybí tady ten všeobecný přehled, který bys jako potřeboval ke studiu něčeho jiného. Takže pokud si je člověk opravdu jistý, že to chce dělat, tak pak je to fajn. Znáte někoho, kdo takhle změnil obor? Vlastně, že by šel z konzervatoře třeba na zdrávku? Nebo No, znám. Je vlastně ten Leo, ten... Jo, ale nevím, co pak šel studovat. Ale šel na vysokou školu úplně s jiným zaměřením. Jo, takže to jde. Jde to, ale je to těžký. Fakt. Je to herectví vaše divadelní nebo filmový? Divadelní, je to hudebně dramatický obor. Je to divadelní hlavně, ale neznamená to, že nemůžeme natáčet filmy nebo seriály. Pamatujete si třeba svůj první den na konzervatoři, když jste právě přešli z té základní školy? No, pro mě to vlastně, já už jsem na to byla tak nějak připravená, protože jsem chodila rok předtím na takový přípravný herecký kurzy přímo na přijímačky do té školy a už jsem znala i lidi z té školy a nějak jsem se v tom už pohybovala. Asi si nepamatuju úplně svůj první den, myslím. Jo, vlastně pamatuju. Jo, to nás vzali do takový velký učebny a... Byli tam všichni studenti z celého oddělení a chtěli po nás po prvácích, aby jsme se představili. Mm-hmm. Takhle vyšli prostě doprostřed jako na jeviště a představili jsme se. To bylo nepříjemné. Bylo to tvoje první vystoupení? Nebo kdy vlastně začala, kdy se stvořila ta myšlenka toho, že chcete být herečkou? No, já jsem chodila, promiň, já tě vůbec nepustím k slovu, povídej. Já jsem teďka chtěla ještě to celé uvést na pravou míru, protože jsme se bavili úplně o prvním dni na konzervatoři, což pro mě ale nebyl první den na střední. Já vlastně studuju ještě gymnázium Edukanet a tam jsem ve čtvrtém ročníku a jsem ve druháku na konzervatoři zároveň. Na tom Gimplu jsem individuálně momentálně a vlastně konzervatoř pro mě byl až jako... Jak to byla druhá střední, tak to bylo trošku jiný. A tam první den probíhal vlastně úplně jinak než na Gimplu, protože my jsme měli ještě v létě předtím, než jsme v září nastoupili, tak, jak se tomu říká, adapťák. A vlastně jsme se všichni znali, takže to už bylo takový, že jsme se fakt těšili na sebe a už jsme spolu měli zážitky. Takže u nás teda nebylo takhle velký přivítání prváků, jako je na pražské konzervatoři, ale my jsme si to užili úplně úžasně, teda musím říct za sebe. Jaký to je studovat dvě školy najednou? Vlastně gymnázium a konzervatoř, to, co společného to má? Vlastně.
Společného skoro nic teda. Některé předměty, které já teda mám vlastně na konzervatoři uznaný. Ty, které studuju na Gimplu, tak už na konzervatoři na ně chodit nemusím, takže vlastně chodím hlavně na ty praktické, jako je jevištní pohyb, herectví, zpěv a tak. A no teďka během online výuky je to vlastně docela sranda, protože jsem se naučila třeba na mobilu zapnout Gimple a na počítači zapnout konzervatoř a vlastně funguju na obou školách zároveň, což je docela sranda, když na mě mluví ty profesoři vlastně z obou škol. Ale jinak je to o tom umět si naplánovat čas a nehroutit se z toho. Hrozně se jako nehroutit, to fakt, to je podle mě nejdůležitější, protože někdy se fakt stane, že těch úkolů je strašně moc a člověk prostě se nezastaví, ale když si to naplánuje a všechno začne dělat včas, tak to jde. No, vlastně teď mě zajímá, protože jestli jsi v maturitním ročníku na Gimplu, ale teprve ve druhém ročníku na konzervatoři, to znamená, že ve druhém ročníku jsi řekla, tyjo, chci dělat herectví, půjdu na herectví, nebo jak to vlastně jako si studentka druhého ročníku řekne, že chce na konzervatoř? No. Tak to se vrátím úplně na první den na Gimplu. Já jsem vlastně, teď to bude znít hrozně zle vůči tomu Gimplu, ale já jsem už první den věděla, že tam být nechci. A vlastně jsem chtěla jít na konzervatoř už dřív, asi v 8. třídě, ale tak když jsem se bavila s více lidma, tak mi všichni říkali, ne, vystuduj si něco jiného, vystuduj si takový zadní vrátka. A já jsem potom vlastně na to dala a říkám, tak jo, tak já půjdu na Gimpl, aspoň se prostě naučím ještě něco dalšího a nebudu mít přesně, jak Dary mluvila o tom, že potom, když se člověk rozhodne jít dělat něco jiného, tak vlastně ne, že nemůže, ale je to těžší. No, ale já jsem prostě zjistila, že to není ono a hlavně jsem měla už tu dobu většinu kamarádů z konzervatoře a když potom mluvili o tom, jak se učí akrobaci a zpěv a já jsem během toho řešila biologii a matematiku, tak jsem fakt šťastná nebyla. A hlavně ty lidi na konzervatoři jsou úplně jiný živel, mají jinou nátoru a všechno a vlastně jsem nemám tolik společného s těma lidma na tom Gimplu. Ne, že bych je neměla ráda, ale prostě nesedli jsme si tolik jako s lidma na konzervatoři, což je vlastně logický. No. Ale neutekla si tomu, tý biologii si furt neutekla. Co tě vedlo k tomu, že to budeš dělat v oboje najednou? Že jsi nepřestoupila rovnou? No, jak když jsem nastoupila na konzervatoř, tak jsem zjistila, že vlastně mám hrozně mezer v tom rozvrhu, kvůli tomu, jak mám uznaný ty předměty. Že přesně přijdu ráno, mám třeba intonaci a dějiny divadla, ale potom mám prostě 3 hodiny volno během toho, co moji spolužáci mají češtinu, angličtinu, dějepis a tak. A vlastně jsem zjistila, že ve chvíli, kdy jsem na tom Gimplu individuálně, tak jsem schopná během těch 3 hodin třeba si dodělat ty úkoly na Gimpl. A řekla jsem si, že to zkusím, když už mám vlastně půlku za sebou a tak zatím to nějak jde, no. Takže tak. Jak to zvládáš ty konzervatoř? To máte teda jiný v obě, ty to máš víc zapřežený, ale jaký je to vlastně v tom normálním režimu, kdy máš jenom tu konzervatoř? Jak vypadá studium konzervatoře? No vlastně, když se na to člověk zvykne, vlastně celý den trávíš ve škole. Zvykneš se na to poměrně rychle, vlastně je to i pak fajn právě trávit ten čas s těma lidma, když je teda dobře vybraná třída, ty lidi si pak sednou a je to pak fajn. No a v podstatě celý den my máme teda 2 budovy školy, vlastně i z 3., ale tu používají jenom prváci, druháci, když mají obligát. A obligát to je klavír, kytara, prostě hudební nástroj, který je v prváku a v druháku povinnej. No a běháš tak mezi těma 2-3 budovama, pořád něco řešíš, děláš vlastně. První hodinu máš třeba pohybovou, pak máš nějakou teorii na druhý budově a vlastně pořád něco se děje. Takže ty dny tak jako ubíhají, ani si toho člověk nevšimne. Co je vaším cílem? Co chcete být? Nebo kde chcete hrát? Co chcete hrát? Cílem je asi být dobrý herec, ale myslím si, že ta škola není o tom, že tě naučí být dobrým hercem nebo být hercem, ale ukáže ti tu cestu k tomu, jakoby ukáže ti cestu k tomu, aby si to svoje našel. Vlastně já úplně nevím, jak to vysvětlit.
Chceš mi pomoct? Já to asi řeknu ze sebe, co je mým cílem, ale prostě rozumím tomu. Rozumím tomu, jak to říkáš, ale úplně nevím, jak bych to doplnila. No to je trošku složitější, ale já se chtěla říct, že mým cílem je neříkat, že jdu do práce. Pro mě totiž, já chci zpívat a chci hrát a pro mě to není práce. Já když jdu do divadla na představení, tak neříkám, já jdu do práce. Pro mě prostě to není práce, je to něco, co mě baví a něco, co chci dělat. Jasně, chci se tím živit, ale nechci říct, jdu do práce. Chci říct, jdu do divadla, jdu na koncert, jdu prostě do studia nebo někam takhle. A to je vlastně mým cílem. Chci dělat to, co mě baví, a to je zpěv a herectví. Mhm. To je docela pěkný cíl, opravdu jako takový poetický až, ale jak jsi to teda myslela, když bych tě do toho zase nastrčil, ta konzervatoř ti pomáhá najít sama sebe, nebo? No, to taky není úplně to ono. Ta konzervatoř, ona tě navede na tu cestu, kterou si pak vlastně sám musíš prosadit. Jakoby musíš si najít tu svoji vlastní cestu, jenom ta konzervatoř ti v tom napomůže. Mm-hmm. Vlastně ukáže ti, jak dělat třeba nějaký věci, jak funguje divadlo, i jak funguje film teda. A pak vlastně dál si to už musí ten člověk udělat sám. To, že studuješ konzervatoř, neznamená, že z tebe zaručeně bude herec. A že zaručeně budeš mít teda tu práci. A to, k tomu si člověk musí najít cestu sám. Ale ta konzervatoř je právě o tom, aby tě naučila vlastně pohybovat se v tady té sféře, mezi těma lidma, mezi vlastně v tom nátlaku, která ta práce vlastně obsahuje, kterou ta práce obsahuje. Který? No, prostě ten tlak. Našli jste si už nějakou práci? Jako herectví opravdu. Hrajete někde? Chodíte někam hrát? Jo. Baví. No, jo. No a kam já třeba? Nebo hraju ve dvou divadlech. V divadle X10 a v Rokoku. Uh-huh. A natáčím pár věcí. Dobře, tak jinak, jak jste si tuhle tu práci našli, nebo to, já o tom mluvím jako o práci, i když to teda pro vás není práce, ale jak jste si tuhle tu možnost našli, jak jste se k ní dostali, nebo jestli ty vůbec někde hraješ? Jo, já jsem ve sboru v divadle na Vinohradech, potom jezdím se zájezdovým divadlem s představením Lotrando a Zubejda a ještě předtím, než byla korona, tak jsem hrála v divadle Ta Fantastika, což je teďka divadlo Lucie Bílé. Takže nevím, jestli tam ještě budu, protože se to celý změnilo. Ale chtěla jsem k tomu říct, když se ptal na to, jak jsme si tu práci našli, tak podle mě to je všechno napojené na sebe. Je to, přijdeš do divadla, potkáš někoho, kdo ti řekne, jo, hele, tady točím, tady obsazuju seriál, pojď, můžeš si tady zahrát. Pak zase potkáš někoho na seriálu. Prostě myslím si, že je to všechno propojené, všechno to na sebe navazuje a je to krok udělá skok, takhle. Já jsem vždycky říkala, já už jsem tady zapomněla přesně, asi tu třetí věc jsem zapomněla, ale že to herectví je o kontaktech, o vzhledu a asi o tom, jak umíš hrát, i když si myslím, že už se ani na tady to moc jako nekouká teďkon. Jakože no. Už není herectví o tom, jak hele, vidíš, člověk hraje? Když třeba režisér jde natočit film v dnešní době, mám takovej pocit, že když chce obsadit někoho na roli popeláře, dejme tomu, tak osloví popeláře. Jako říkám to hodně hrubě, jako není to úplně takhle, ale mám takový pocit, že vlastně ta práce herce spočívá v tom utvořit si postavu, vlastně najít si k ní nějakou cestu a vlastně bejt tou postavou, přemýšlet jako ona, jednat jako ona. No a mám takový pocit, že teď to právě hodně vykoluje z tady toho, že právě když chceš popeláře, tak si oslovíš popeláře, že vlastně jako... Takže už nebude herec, nebo není už herec takový ten člověk, který v pondělí je princem a v pátek je zlosinem? jako pořád to existuje, ale mám takový pocit, že to inklinuje víc právě k tady tý jednoduchosti asi. Já si nemyslím, že by všechny projekty byly jako obsazený nehercema, ale projektech. Stává se to, jako no jasně, ale ne, že by, víš, že ne, že jako, ne, že všichni jsou neherci, dejme tomu, z ulice, ale stává se to, já si myslím, že zrovna třeba Zdeněk Godla,
v Mostu, když hrál, tak taky nebyl herec předtím a teď vlastně hraje docela dost, protože si ho všimli. A mám pocit, že zrovna Miloš Forman, ten to dělal často, že snad jel někde autem a měl otevřený okýnko a jela vedle něj paní v autě a snad si zpívala nebo něco a on říkal, je, vy se mi líbíte, nechcete si zahrát ve filmu prostě. Že jako myslím si, že to režiséři dělají, ale že není to jenom o tom, že by všude byli neherci. Jak to pak vnímáte jako studentky konzervatoře, že studujete na to, abyste byli herečky a oni pak nevyberou, nebo vlastně, jaký je ten váš názor na tohle, že vnímáte to, že snažíme se pak prosazovat to, že to tak nemá být. Jo, takže fakt jako nevadí vám to, nebo jako snažíte se bojovat já proti myslím, tomu? Já myslím, že to tady bylo i předtím a bude to tady pořád. Jenom záleží, jak se k tomu člověk postaví, no, jestli si pak řekne, no, tak když je to takhle, tak nebudu dělat herectví, to jako ne, a prostě pokračovat v tom, co děláš, a když narazím na někoho, kdo mi není nějak tady tím sympatický, tak to prostě řeknu a nepracuju s ním. Tak... Podle mě takhle to je asi... Je to o tom, koho si prostě režisér vybere, no, tak pokud mu sedí do toho člověk, který není herec vystudovaný a třeba k tomu fakt má vlohy a takových lidí je tu taky dost, který opravdu hrajou i hlavní role a vlastně nejsou vystudovaný herci. Myslím, že to není úplně povinnost, ale že pokud to člověk chce dělat, tak by se tomu měl věnovat, i když ne třeba na škole, ale měl by si prostě sehnat profesora a chodit na hodiny pohybu, herectví, mluvy. A rozumím tomu, že ne každý musí studovat školu takovou, ale opravdu by se tomu měl věnovat, pokud to chce dělat. Teď jsi mi vlastně odpověděla na moji otázku skoro, protože kdybych byl studentem nebo žákem vlastně na základní škole a chtěl bych chodit na konzervatoř a chtěl bych se stát hercem, co byste takovému klukovi doporučili? Nebo co jste dělali vy pro to, abyste se, ty už jsi to říkala, že si vlastně, obě jste to říkali, že jste chodili, ty jsi chodila na rok na tu přípravku. Je to všechno? No já myslím, že hlavně jde o ten zájem to dělat. Když je zájem, tak si vlastně najdeš veškeré informace, co to obnáší, co potřebuješ vědět a snažíš se, vlastně máš tu touhu po snaze, pro to něco dělat. No a pak už je myslím, že na té škole tě právě naučit mluvu, teorii, dějiny. Takže tak. Já bych poradila nebát se ptát, no. To prostě tě posune, když se někoho zeptáš, kdo to dělá a kdo je o krok dál. Ti řekne, jo hele, tady prostě znám tohohle profesora, zavolej mu. Nebo jo, tady znám tuhle castingovku, ta je dobrá, pojď se tady vyfotit, tady to pošli. Ale myslím si, že je to o tom opravdu si zjišťovat ty informace a nebát se toho a jít do toho naplno. Protože bez toho to nejde. Dobrý herec se nebojí? Jo, každý herec se bojí. Já si myslím, že... Nebo nemůžu mluvit za všechny, ale myslím si, že to takhle není. Čeho se třeba bojíte vy? Já jsem třeba vždycky nervózní, když mám jít vystupovat, nebo já myslím, že mě to nikdy neopustí. Cokoliv se vlastně týká toho být před lidma a vlastně se naprosto odprostit nějakého svého ega, tak z toho jsem nervózní, ale vždycky, když pak vyjdu na to jeviště a dělám to, hraju, tak je to jako kdybych byla někde jinde, v takový jiný dimenzi vlastně, je to takový úplně jiný vnímání, ani to nejde nějak popřet, prostě existuješ jenom v tu danou chvíli a vlastně tvůj mozek funguje úplně jinak a strašně mě to na tom baví. Jo, s tím naprosto souhlasím. Dokonce bych řekla, že divadlo léčí. Mně se třeba jednou stalo, že mě extrémně bolela noha. Já jsem celý den kulhala, ale hráli jsme právě Lotranda a Zubejdu. A my tam na začátku vyběhneme jako loupežníci a začneme prostě obírat tam děti o peníze, které jim nejdřív předtím rozdají. Jo, ale my prostě měli vybíhat tam schody a všechno. A mě strašně celý den bolela noha. Já jsem si říkala, to nedám prostě. Najednou to začalo, to představení. A nic, já jsem prostě mohla tancovat, skákat, všechno bylo v pohodě. A jako nervózní jsem vždycky a čeho se bojím? Já se bojím toho, že budu jednou nervózní tak, že nebudu schopná to překonat. Ale zase nevím o tom, že by se mi to jako
Zatím se mi to nestalo, že by to bylo až tak hrozný. Tyjo, to já jsem jednou byla fakt tak, vlastně po každý jsem asi tak strašně nervózní, že si říkám, tyjo, už se nepamatuju žádný text, už nevím nic. A teď najednou ale... vyjdeš a vlastně jako, jak se ti přepne to vnímání, tak to najednou vlastně všechno funguje. Já si myslím, že to je takovej ten stav před, takový to prostě... Co přijde. Strach prostě. Jo. Tak snad vás to, snad to nikdy nepřijde, abyste zapomněli ten text. A jsem moc rád, že jste tady s náma byli a snad se ještě uvidíme. Tak jo. Děkujeme moc. Díky. Díky.